No, soudě podle vašich dopisů začínáte si na novou tvář našeho pořadu zvykat. A to je dobře. Není mi dobře. Zvláště staré písničky z archivu, ty jste si opravdu oblíbili. Dokonce se objevují prosby, abychom tuto rubriku časově ještě více rozšířili. Já jsem zůstal doma a udělal bych líp. Zůstal doma. No doma, kdo by to tu asi za tebe udělal? Doma. Já tady stejně nic nedělám, jsem tady jenom fyzicky přítomný a to je tak všechno. No a to stačí, tak v klidu si vypij svůj čaj a do ničeho se nenuť, já tu práci tady odřu za tebe. No, aspoň se občas sympaticky zatvař tady do kamery číslo 3. Je to trojka, jo? No. Je bolí pod pravou lopatkou, to jsou plotinky asi. Minule jsme v rubrice Hůl do ruky... Taky zápal plic, ten se taky tak projevuje. Minule jsme v rubrice Hůl do ruky hostili dvojici Burián Dědeček. Jenomže to rubrikové zařazení bylo poněkud nepřesné, protože Hůl do ruky se hodí tak maximálně na jednoho hosta, jakmile je jich víc, už je to riskantní. Riskantní je, že já tady vůbec sedím, jsem měl zůstat ležet. Spíš by se hodil název rubriky, kterou zařadíme dnes poprvé, tedy premiérově. Naši dnešní hosté reprezentují hudební žánr, který my prý v Hyčarádě jaksi opomíjíme. Není to však pravda. To snad není pravda. To už jsem teďkon říkal, dokonce jsem to četl ze scénáře. Ale zpět k našim hostům. Jejich koncerty mívají tradičně výbornou atmosféru. Jsou to nejen muzikanti a zpěváci, ale také takoví baviči. No a my právě jsme chtěli kousek té jejich atmosféry přenést sem k nám do studia. Ano, jsou to fešáci v čele s Petrem Novotným. Tak jsme jim jednoduše zavolali a vlastně jsme do telefonu jenom ocitovali název té naší nové rubriky. Zahrajte si u nás. Tak to lásko chodí, to víš, no tak co mi ještě povíš? Se mnou tě to nebaví a dárek už to nespraví, než mi teda řekneš s Bohem a zmizíš za nejbližším rohem. Zkus mi ještě šanci dát, pojď se ke mně podívat. Mám vlak věcí, které změní naši nudu v oživení, tak pojď si projít ten můj vlak, budu čekat na zázrak. Mám chytku, jaká jinde není, přípitek na usmíření, desku s tvojí písničkou, nebe s naší hvězdičkou. Neboj, lásko, počkej chvíli, vezu vlakem náhradní díly, nevzdávej, to mám do síly, spravím, co jsme pokazili. Neboj, lásko, počkej chvíli, nevyvěšuj prapor bílý, ještě stále jsem tvůj milý, vezu vlakem náhradní díly k vám. Vezu jednu ložiskina, svíčku, která nezasíná, chceš stolek z naší cukrárny, mám pianistu z kavárny, přítelkyni na pár drbů, na tvé stezky vezu vrbu, mám tu kašnu z náměstí, co v ní jsou mince pro štěstí. Neboj, lásko, počkej chvíli, vezu vlakem náhradní díly, nevzdávej, to mám do síly, spravím, co jsme pokazili. Neboj, lásko, počkej chvíli, nevyměšuji prapor bílý, ještě stále jsem tvůj milý, vezu vlakem náhradní díly k vám. Slzy smíchu, odpustky na pár tvých hříchů, plánek na malou procházku, tři nové rýmy na lásku, bez půl kila překvapení, dva vagóny pochopení, ještě jeden vagón mám, v něm tak trochu jedu sám. Neboj, lásko, počkej chvíli, vezu vlakem náhradní díly, nevzdávej, to mám do síly, s
spravím, co jsme pokazili. Neboj, lásko, počkej chvíli, nevyvěšuj prapor bílý. Ještě stále jsem tvůj milý, vezu vlakem náhradní díly k vám. Bychom rádi využili toho prostoru, který tady máme v televizním klubu mladých, abychom tady udělali nebo vyvinuli takovou malou osvětovou činnost. My fešáci totiž bojujeme proti pověrám, víte? A zatím se nám to moc nedaří. My jsme teprve teď uzavřeli náš vánoční průzkum, nebo lépe řečeno průzkum vánočních pověr. Děvčata, rozmáhají se nám zase ty vánoční pověry. Děvčata, zase jako za časů Karla Jaromíra Erbena nám chodí někam k jezeru, tam vysekávají díru do ledu, teď v té zimě tam čumějí do té vody, aby tam snad spatřili obraz svého nastávajícího milého. Teď vy děláte i jiné věci, vy třeba hážete pantofle, že jo, nebo pouštíte po vodě proutí. V jižních Čechách jsme zjistili, že děvčata o štědrovečerní noci třesou, teď nevím čím, bez třesou, bezem. Teď. Ne, plotem, jasně, třesou plotem. Ano, třesou plotem. Třesou plotem bez. Ale pozor, proč to dělají? Ano? No, že je to takový pohodlně, lepší se jim dýchá. Ne, víte, proč to dělají? On se od někud prý rozštěká správně. Rozštěká se pes. Ano, hele, to je dobrý. Ušetří nás těchto zvukových efektů. Rozštěká se pes a z té strany se má dostavit prý v příštím roce eventuální jaksi perspektivní síla do domácnosti. To se nesmějte, holky, máte rozum. Podle štěkotu nějakého zdrápaného voříška rozhodovat o své budoucnosti. Proto jsme se my sami uvolili tady udělat takovou malou osvětovou scénku. Předávám teď slovo jednomu velmi slavnému básníkovi. Karel Jaromír Erben, hoj ty štědrý večere. Tma jako v hrobě, mráz v okna duje, v světnici teplo u kamen. V krbu se svítí, stará podřimuje, děvčata předou měkký len. Toč se a vrť, můj kolovrátku, ejhle, adventu již nakrátku. A blízko, blizoučko již, štědrý den. Marie, Hana, dvě jména milá. Pany, jak jarní růže květ, která bys obou milejší byla, nikdo nemůže rozumět. Hoj, mě půlnoc neleká, ani liché vědy. Půjdu dnes v noci k jezeru a vysekám tam ledy. I nahlédnu v jezero hluboko, hluboko. Milému se podívám pevně okem v oko. Nastala půlnoc. Všech nocí máti. Půlnoc po štědrém večeru. Na mladém sněhu svěží stopy znáti ode vsi přímo k jezeru. Ta jedna klečí nad vodou líčko. Ta druhá stojí podle ní. Hano, Haničko, zlaté sluníčko, jaké tam vidíš vidění? Ach, vidím domek, ale jen šeře, jako co Václav ostává. A už se jasní mně, teď vidím dveře, ve dveřích mužská postava. Na těle kabát zelení temné, na hlavě klobou, znám jej, znám, na něm ta kytka, co dostal ode mě.
Můj milý Bože, to Václav sám. Na nohy skočí, srdce jí bije, ta druhá přikleká podle ní. Zdař Bůh, má milá Marie, jaké ty vidíš vidění? Ach, vidím, vidím, je mlhy mnoho. Všechno je mlhou zatmělé. Červená světla blízkají z toho. Zdá se mi býti v kostele. Něco se černá mezi bílými. A mně se rozednívá již. Jsou to družičky. A mezi nimi, pro Boha, rakev. Černý kříž. Hoj, ty štědrý večere, ty tajemný svátku, cože komu dobrého neseš na památku. Ach, ty štědrý večere, noci divoplodné, když si na to vzpomenu, k srdci mě to podne. Švarný ženich v kole svadebčanů, kabát tmavě zelený, klobouk v jednu stranu, tak viděla jej v osudné té době, tak si nyní vede domů k sobě švarnou ženku Hanku. Koho věnec zelený, koho vrak vykryje. Umřela, ach umřela, panenská lilie. Vykvetla, jak by zalévána rosou, uvadla, jak by posečena kosou. Ubohá Marie. Toč se a vrť, můj kolovrátku. Všehoď ve světě jen na obrátku. A život lidský jako sen. Však lépe v mylné naději sníti před sebou pustou temnotu, nežli budoucnost odhaliti a strašlivou poznatí jistotu. Takhle voní moje lásko, digi digi low, digi digi lie lie.
vigilou. Umím tisíc písní najít hvězdu dvou, kdo ve ty chtě získat jakoukoliv hrou. Stejně ale nejlíp umím digi digilou. Děkujeme. No, tak to jsme poděkovali našim dnešním hostům. A teď už tedy pojďme k naší soutěži. Výsledky minulého kola. Které tedy tři písničky dostaly v minulém kole nejvíc hlasů? Podívejte se. Dětský smích a vlání koňských hřích, něco moudrých vět, co měl jsem znát už dřív. Slunce zář, když hřála do mých zad, poznal jsem, že tenhle svět mám rád. Měl jsem rád stín stromů, říční proud, štíty hor, co nejdou překlenout. Krásnější svět vůbec nehledám, to řeknu vám tam u nebeských bran. Zvuk jsem blázen, když slyším tvůj hlas. Na slunko jasný, všechno se zdá, jenom to správný číslo teď zná. Má hlava má, jo, moje hlava. Má hlava má, moje hlava. Má hlava má, je telefonní seznam, však tvoje číslo neznám. No, vy jste si už jistě přečetli tedy, jak vypadá pořadí písniček na našem kompjutru. Na prvním místě stále sourozenci Kahovcovi s písničkou Je to láska. No, a teď už tedy přistoupíme k našemu tradičnímu losování. Dej pokyn. Dájte losování. Tak. Tak. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, tady ještě sedm. 8, 9, 10. Vašich 10? 10. Podrž mě medicínu. Komu tedy pošlebe gramofonové desky? Dušan Kůz, Javorník, pošta Stachy, Jiří Branda, Hronov 1, okres Náchod, Jaroslav Dočekal, Níškov, Hana Palkovičová, Mládí 1, Mšeno, Jablonec nad Nisou, Pavlína Novotná, Cheb, Svobodová Ludmila, Pišel číslo 65, Karel Pavlíček, Obránců míru, to je ulice Třebíč, Marcela Pecinová, Lipová, Lázně, 83, okres Šumperk, Hada Švábová, Náchod Bábí. Babí. Náchod Babí. To bude čtvrť Babí asi. Jitka Didová, Chodov, okres Sokolov. Na tyto adresy poputují gramofonové desky. No, my jsme samozřejmě vítěznou písničku minulého kola neodbyli jenom tou kratičkou ukázkou, kterou jste viděli. Samozřejmě, že ji uslyšíte
uslyšíte ji a uvidíte ji znova celou, protože právě touto písničkou, tedy písničkou duplikát, my otevřeme dnešní soutěžní kolo. Má oči jako já a kolem pusy má Barbie. A stejnou bundu nosívá a v hlavě stejný hřích. Denodenně s námi je, kyně sedí vedle nás. Mou kávu se mnou nepije, jen jedno neznáš jeho hlas. Je to můj duplikát, moje drze druhé já. Je to muž, jak má být, ty mu všechno dovolíš. Je to můj duplikát a má k mému cíli blíž. Má všechny moje sny a bez debat je mění v čin. Vadný a úžasný, to já jsem pouhý stín. Žije se v mých představách a je s tebou mnohem dál. Má zelenou a já mám strach, do jeho roli tu bych bral. Je to můj duplikát, moje drze druhé já. Je to můj duplikát, to on tě věčně objímá. Je to muž, jak má být, ty mu všechno dovolíš. Je to můj duplikát a má k mému cíli blíž. Je to muž, jak má být, ty mu všechno dovolíš. A má k mému cíli blíž. Je to můj duplikát a má k mému cíli blíž. Kolik? 38,6. Pořád. Vážení televizní diváci, vy se to možná ani tak neuvědomujete, ale my před vás předstupujeme měsíc co měsíc se železnou pravidelností. A vždycky svěží a vždycky kypící zdravím. Dneska se ucho utrhlo a my kypíme chřipkou. No. Bacil postupoval rychleji, než jsme čekali, tak si sedněte dál od svých televizorů, ať taky něco nechytnete. Chřipka způsobila mimořádnou situaci. Vy když onemocníte, tak jdete k lékaři, ten vám napíše týden neschopenku a vy týden marodíte. No. No a když ochoříme my, tak co? Hlasatelka ohlásí změnu programu a ohlásí třeba pásmo krátkých filmů. Pardon. No jenomže divák se cítí ošizen, jo? On se těší na písničky a tak potom ani není schopen koncentrovat se na milostný život tchořů. Ano, a tak jsme vymysleli jiné řešení. My jsme požádali několik svých kolegů, komentátorů televizních, aby nás, nemocné komentátory, pro dnešek zaskočili. No, slíbili... Pardon. Slíbili, že vypomohou, že mimo svých pracovních povinností uvedou za nás hitcharádové písničky. A teď už je připraven Petr Spálený, který se představí tentokrát jako mistr zkratky. Že prý jsem býval mistr zkratky a měl slůvkem říci vše. Jenže čas náš byl příliš krátký, já se ptám teď kam šel. Mluvím rozvláčně a vážně,
když zvedám telefon a volám staré známé číslo, na kterém nezní žádný tón. Jo, Dana dávno už je daná, býval mistr zkratky, že mi každý záviděl. A za okamžik krátký já vždy získal, co jsem chtěl. A teď mi to chvíli trvá, než pustím gramofon. A z naší poškrábaný desky dávno nesní správný tón. Jo, já nadávno už je vdaná, je. Romány. A držel jsem se zpátky ve věcech předem prohraných. A dnes za dlouhých nocí bych dopisy i psal té jedné krásné dívce, kterou jsem krátce znal. Ivana dávno už je vdaná, já býval mistr zkratky a říkám bohužel, že čas byl příliš krátký a já se ptám, kam šel. Mluvím rozvláčně a vážně, když zvedám telefon a volám staré známé číslo, na kterém nezní žádný tón. Jo, Dana dávno už je vdaná, je. Co pak to máte, milé Hele? Ukažte, co pak to máte? No, to je taková tato malá gramofonová deska, miléju. Jo, co pak jste nějaký disjokej? Jen se na sebe podívejte, co pak vy můžete být disjokej? Do Travolty máte daleko. Ne, nerušte mě, když poslouchám desku. Jo, vy posloucháte, no to jsem blázen. Když máte desku, musíte mít taky gramofon. Ale... A gramofon musí mít jehlu. Ano, a jehla ryje do desky a deska tím pádem hraje. Ale třeba non-stop, já chci žít non-stop, ale i jiné pěkné. No a ne, když si ji nacpete do ucha, vy hloupé Hele. Hele, my jsme vám zapomněli říct, že to není pořád jenom pro děti, na to se koukají taky starší lidi. A ty už vědí, jak si pustit desku. A co bychom jim tady jako měli říkat, nebo? No, co byste jim měli říkat? No, zkuste to tak jako zacílit na naší mládež, no to je to tak těžký pochopit. Jo. Vy víte, milé Hele, jak promluvit k naší mládeži, aby v nás viděli své kamarády? Ne, Hele, nemáš cigáro? Vy mě tykáte? To bych od vás nečekalo, vy divné Hele. Hele, vole, neplácej, já naval cigáro, nemám čas, jdu na dýzu. Na dýzu dneska nejdu, dělám jídlo. Koupím nějaký chlást, pár chledičků, to budou buchty koukat, až uslyšej nový fláky, co mám na deskách. Je, u vás budou buchty, říkáte. Nový fláky na deskách, říkáte. A že by přišlo taky, co tomu říkáte, miléju. Jen si jděte na svoji dýzu, milé Hele. Poslechněte, vy jste přece znalec pop music, miléju. Nemáte náhodou doma nahrávku pražské skupiny Arena? Slyšelo jsem, že to není špatné. Jak pak bych nemělo? A písnička Vášeň nákupní, ta by se vám určitě líbila, milé Hele. Docela určitě. We'll be right back.
dvakrát, třikrát týdně, náhle pět, jako šílená, a víc ní jsou galeje. Nic nezajímá je a nepálí, nic nevnímá, jenom půl ty regály. Vášeň má večer, zdravím všechny příznivce sportu, ale dnes i milovníky hezkých písniček. Ještě než si řekneme dnešní první výsledky, dovolte malou poznámku. Sychravé předjarní počasí doslova přeje přenášení různých nemocí, nejčastěji chřipky. Je však dokázáno, že takovému onemocnění lze předejít a ta prevence se jmenuje sport. Proto jsem si pozval do studia našeho dnešního hosta Josefa Nováka z Prahy, který právě sportu vděčí za skvělou fyzickou kondici. Tak já vás pěkně vítám ve studiu. Vy tedy pravidelně běháte pro zdraví, že? Já běhám pro mlíko. Ano, ovšem také pro zdraví, vidíte? Ne, já běhám jenom pro mlíko. Dobře, ale kondici máte skvělou, já si myslím, že to mohu tady ve studiu říct. O tom můžete. Vy skutečně vypadáte velice svěže i v těchto pozdních letech. Kolik vám je, prosím vás, roků? No, 42. No tak to bych tedy, to bych nehádal. No lidi říkají, že na to nevypadám. No pojďme, prosím vás, k tomu běhání. Kolik tak asi denně naběháte? Já to naběhám člověče, když já pro to mlíko běžím třeba pětkrát. To máte tedy tak velkou spotřebu mlíka? Jakýho? Jo, pro to mlíko to běhám, to já běhám tam a zpátky, já běhám, rozumíte, já doběhnu do toho krámu a najednou vím starou bačkonu, proč jsem tam běžel, tak zase běžím zpátky, abych si vzpomněl, pak si vzpomněl, pak zase běžím, tam zase zapomenu, tak já se naběhám
Jej, já se nabíhám. Víte, já si myslím, že bych to mohl tohleto všechno, co jste nám řekl, shrnout takovým jedním slovem, tomu se říká skutečně kondice. No, já tomu říkám skleróza. No, tak já děkuji vám pěkně za rozhovor. Vážení přátelé, já bych z toho chtěl vzít takové poučení pro nás, pro všechny. Myslíme, nebo myslete na své zdraví. A vemte si poučení nejen z toho našeho rozhovoru, ale i z následující písničky. Nebezpečí si často uvědomíme až tehdy, když nám teče do bot. Jen ještě jednu sklenku a už půjdem hned na to. Jen ještě jednu sklenku, už jdem na to. Jedna kniha, druhá kniha, před očima se ti míhá. Jeden sešit, druhej sešit, nestačíš přečíst. Zkouška pokladá, už nám duše navratá. Zkouška pokladá, už tady je. Zkouška prokladá, už nám duše navratá. Zkouška prokladá, už tady je. Když nám teče do bod, je to soufání. A že nejsi robot, teď to doháníš. Teď tohle a zas tam to neleze ti do hlavy. To může stihnout pouze zázrak přírody. Sumy, věty, fráze, čísla, vyhodí tě, věc je jistá, tak si říkáš, jestli to je dílo náhody. Zkouška prokladá, už nám duše navratá, zkouška prokladá, už tady je. Zkouška prokladá, už nám duše navratá, zkouška prokladá, už tady je. Když tam teče do bod, je to zoufání, a že nejsi robot, teď to doháníš. Když nám teče do bod, nevěku ne, je to zoufání, no už jí mám. Na čem by ses probot, nevěku ne, teď to doháníš. Máma ráda, domů se nesu jak pán. Vždyť je to paráda, chutná místo jsem zdrav. Kdybych vypadl z okna, nebo autem přejet byl. K žádné další zkoušce už bych se nedostavil. Až tak neslaňu, neděle Edison. Byli těsně chytrý, jak kde hoši dneska jsou. To bude máma ráda, domů se nesu jak pán. Vždyť je to paráda, chutná místa se vrát. Jen ještě jednu sklenku a už půjdeme hned na to. Jen ještě jednu sklenku, už jdem na to. Jedna kniha, druhá kniha, před očima si ti míhá. Jeden sešit, druhej sešit, nestačíš přečíst. Zkouška prokladá, už nám tuče navratá. Zkouška prokladá, už tady je. Je. Zkouška prokladá, už nám tuče navratá. Zkouška prokladá, už tady je. Když nám teče do bod, je to zoufání. A že nejsi robot, teď to dohání. Nám teče do bod, nevětku ne, je to zoufání, no už jí mám. Vraši by ses probod, nevětku ne, teď to doháníš. Vraši by ses probod, vraši by ses probod. Vážení přátelé, každým okamžikem zahajujeme vysílání na prvním programu. A tak mi dovolte, abych ještě předtím absolvoval malé předkolo. Takový zkušební test pro nemocné, neboť i ve stavu nemocných neškodí zopakovat si své znalosti. Takže buď a nebo. Buď odpovíte správně. A nebo nesprávně, to známe. Správně. Takže volte první otázku. Sport za 300. Sport za 300. A otázka zní takto. Je známo, že zpěváci, herci a bývalí sportovci se organizují v mužstvech, která sehrávají přátelská utkání.
Při těchto utkáních se pak baví všichni, hráči i diváci. Řekněte název nejlepšího mužstva tohoto druhu u nás. Amfora, neboli amatérské fotbalové rarity. Bohužel, nemáte pravdu, je to mužstvo snů, jehož základ tvoří členové skupiny Plavci. Ztrácíte 300 bodů. To je ale sprostý. Mohl bych vědět, kdo otázku poslal? Otázku zaslali Milan Dufek a Jan Mančura z Prahy. Volte další otázku. Naše současnost za 500. Naše současnost za 500. Zatleskal vám i soupeř k vaší odvaze, protože pětistovkové otázky bývají nejobtížnější. Teď poslouchejte, jak vámi zvolená otázka zní. Na naší současné populární scéně působí od roku 1981 skupina, jejíž vůči osobnosti je zpěvák, skladatel a hráč na klávesové nástroje. Skupina se zúčastňuje festivalů o bratislavskou liru a jedné zlaté liry je dokonce majitelkou. V jedné jejich novější písničce se objevují různá zvláštní dívčí jména. Řekněte název skupiny, jméno zpěváka a alespoň tři jména z písničky. Ano, jde o skupinu SLS, neboli Společnost Leška Semelky. Co bylo druhý jméno zpěváka? Zpěvák se jmenuje Lešek Semelka. Správně. A pak jména z písničky. No těch jmen tam je hodně, já bych jenom tak namátkou, na který si vzpomenu. Úsměvná, bezkrevná, toulavá, zvětralá. Stačí, splnil jste podmínky otázky, máte 500 bodů. Ano. Ale jestli dovolíte, měl bych ještě jednu otázku mimo soutěž. Já bych si vzal radši peníze. Já jsem říkal otázku mimo soutěž. Škoda. Ta otázka se týká té písničky. Věděl byste její přesný název? No, přesný název samozřejmě vím. Písnička se jmenuje Jména. Takže si ji poslechneme. A příští týden toulavá. Když jsem bláznil sténa, vzniklo jméno trávní vlas. Pak zas bezkrevná, to když jsem s tebou prohrával. Tahle dávná jména dýchaj vůní různých. Trochu zní to jmény indiánských žen. Trocha touha lhát si krásný únik pouhé rádoby. Já ti nikdy nedal jméno láska jen. A kde teď jsou? Já ti dám spoustu, ti
schází jedno jméno, láska je. A kde teď jsou tvoje zvláštní jména, já měl rád. A kde teď jsou, jaká příštím žena, mám já rád. A kde teď jsou, se zabýváme odkazem našich národních klasiků. Smetany, Dvořáka, Suka, Janáčka, Martinu a dalších. Je skutečností, že skladatelé populární hudby nepožívají takové vážnosti a tak se jimi v Respiriu zatím nezabýváme. Velké osobnosti naší národní kultury propagujeme nejrůznějším způsobem, například festivaly. Je velmi oblíbený festival Smetanova Litomyšl. Nebo při procházce Prahou se můžeme projít po Janáčkově nábřeží. Ale ti, kteří dělají populární hudbu, na ty se pravděpodobně zapomíná. A tak můžeme připomenout jedině pražský hotel Olympic anebo v Krkonoších Davidovu boudu. A právě Michal David nám teď zaspívá jednu ze svých posledních skladeb. Ale ještě předtím si připomeneme některé jeho oblíbené melodie. Výrazný melodický nápad skladby Nenapovídej a text s módní školní tematikou způsobili velký posluchačský ohlas. Z poslední doby je v živé paměti rozverný popěvek nazvaný Non-stop, který je jakousi oslavou zdravě ctižádostivého mládí. Chci žít non-stop a s tím, co přijde, mám chuť servát. Zaposlouchejme se teď do Davidovy soutěžní písničky. Jedině její posluchačský ohlas rozhodne, jestli se zařadí k předcházejícím úspěchům. Michal David a skupina Kroky a tak se lásko měj. Proč ti na mě nezáleží? Tak dlouho už tě znám. Sama mi to sotva povíš, snad to pochopím sám. Proč mi stále v hlavě leží to, že na mě nemáš čas? Dnes už vím, že tohle všechno dá se pochopit z nás. A tak se lásko měj, už odcházím. Tím nic asi neskazím a sotva mě to porazí. Už se nebudem spolu hladit, už se nebudem nikdy radit, až pak někdo z nás dvou bude v nesnází. Proč ti na mě nezáleží? Proč už se ti nelíbím?
možná dlouho, ale teď už to vím. A tak se lásko měj, už odcházím. Vím, že tím nic asi neskazím, a sotva mě to porazí. Už se nebudem spolu hledit, už se nebudem nikdy radit, až pak někdo z nás bude v nesnází. Proč ti na mě nezáleží? Proč už se ti nelíbím? Nevěděl jsem možná dlouho, ale teď už to vím. B5. Voda. C3. Zásah. B6. Voda. C4. Zásah. Ty mi sem vidíš, nebo co? Přátelé, nenechte se nijak rušit. V klidu si teď ještě jednou poslechněte, jaká byla dnešní písničková nabídka. A své tipy nám rychle pošlete na adresu TKM Hyčaráda, Jindřišská 16, Praha 1, 3 jedničky 50. D1. Je to můj duplikát, moje drze druhé já. Je to můj duplikát, to on tě věčně objímá. Je to muž, jak má být, ty mu všechno dovolíš. Je to můj duplikát a má k mému cíli být. Zkratky a měl slůvkem říci vše, jenže čas náš byl příliš krátký, já se ptám teď kam šel. Mluvím rozvláčně a vážně, když zvedám telefon a volám staré známé číslo, na kterém nezní žádný tón. Jo, Dana dávno už je vdaná. Že na vrata zkouška proklatá už tady je. Zkouška proklatá už nám půjče na vrata. Zkouška proklatá už tady je. Když tam teče to bod, je to zoufání. A že nejsi robot, teď to doháníš. Tohle dá. Jsou tvoje zvláštní jména, já měl rád. A kde teď jsou, jaká
sotva mě to porazí, už se nebudem spolu hladit, už se nebudem nikdy radit, až pak někdo z nás dvou bude v nesnází. Proč ti na mě nezáleží? Proč už se ti nelíbí? Věděl jsem možná dlouho, ale teď už to vím. Naschledanou za měsíc. To už snad budeme lepší, viď? Hyč rádě zdar a acilpirínu zvlášť. Naschledanou.